Sisi. V hlavní roli v českém znění Zora Besrlová. Dále hrají v českém znění Jiří Dvořák, Aranka Lapešová, Ludmila Slancová, Jaroslav Dufek, Maximilián Horniš, Jiří Balcárek, Zuzana Slavíková, Oldřich Slavík, Anděla Čisáriková, Monika Maláčová, Luboš Ondráček, Rudolf Kokeš, Zdeněk Dvořák a další. České znění připravili produkce Jitka Kočíková, zvuk Karel Peřinka, české dialogy Evženie Nováková, překlad a režie českého znění Rostislav Lancman. Zdraví! A konečně zabral a vypadá to na pořádný kousek. Děti, pojďte sem! To musíte vidět! Rychle, tatínek už chytil rybu! Tam běžíte! Co se stalo? Určitě bude obrovská, utíkejte! Pojďte rychle! Děti, poběžte rychle! No tak, počkejte, počkejte na mě! Juchu, tatínek chytil rybu! Tati, počkej na nás! Poběžte rychle, podívejte se na ní. To je kousek. Mami, tatínek chytil rybu a je takhle veliká. Vidíš, jak je veliká? Lovu zdar. Juju! Kdo podrží udici? Ne, ne, tiše, nechte toho. Tu máš gakle podrží. Donesu podběrák. Nekřičte. Proboha, gakle. Co to vyvádíte? Proboha, to mi ještě chybělo. Pojď! Gakla máme, ale kde je ryba? Ta nám mezi tím utekla. Pojďme se nasnídat. Kde jsou ty leci klobásky? Jan, mám ráda. Děti, nekřičte tolik. Nechápu, kam se tak ženete. No tak posaďte se rychle ke stolu, každý spořádaně na své místo. Největší. Maxi, při jídle ten klobouk na hlavu nepatří. Doufám, že na mě ještě taky něco zbylo. No, snad ano. 3, 6, 18, 29, no to stačí. To doufám. Gakle, vypadáš teď jako Hastrman. A ty taky. Tomasi, převlečte naše prince. A pořádně, pány prince, vysušte. Taky můžu si jeden vzít, mám hrozný hlad. Já taky. No berte si. Maxi, už zase jíš jako dřevorubec. Protože mi chutná. Ale měl bys jít alespoň trochu svým dětem příkladem. Vždyť baští zrovna tak. No právě. A kde je Sisi? Vyjela si na koni. A ne, ne? Ne, ne, nemá klobásky ráda. Aspoň jich zbude víc na nás. Mami. Ano? Můžeme si zahrát kuželky. Ano, jistě, běžte. Mně se z nich rozkočí hlava. No prosím, podívej se na to. Ani jeden z nich nejedl příborem. A víš proč? Protože ty jíš taky rukama. Podívej, drahá. Už přes 25 let se mě marně snažíš vychovat. Někdo přece musí dbát na to, aby náš dům úplně nespustl. Především musí myslet na budoucnost. Máme 5 dcer a Helena už je na vdávání. A kdo k nám přijde? Pan Johann Pitzmacher. Že prosím. To je ta tvoje společnost, syn hostinského z Vídně.
Ruku líbám, výsosti. Dobré jítro. Buď vítán. Servus, Maxi. Servus. Kdy jsi vlastně přijel? Včera večer. A to se ozýváš až teď? Kde ses ubytoval? Přímo nad novým poštovním úřadem. Dnes jsem se celé odpoledne díval, jak pošmistr... jak se jmenuje ten moderní vynález? Jo, už vím, telegrafoval. Ano, zajímavý vynález. Už jsme se na něj byli taky podívat, že? Jo, představ si, on jen takhle klepe na stůl. A slyší to až v Mnichově. Tohle u nás máme dávno. Teď zatelegrafuju Tomasovi. K službám, vaše výsosti. Co jsi mu telegrafoval? Aby přinesl lehké červené víno. Tak co je nového ve Vídni? Vlastně skoro nic, až na ten atentát na císaře. Páni z vlády ho mají pořád ještě plnou hlavu. Ve dne v noci se klepou strachy. Jediný odvážný člověk u dvora je Sofie. Když říkáte Sofie, pak máte jistě na mysli matku jeho výsosti, její císařskou výsost, arcivévodkyni Sofii. Ano, přesně tu. Víš, že se Sofie rozhodla, promiňte, vaše císařská paní sestra, jejich France, pardon, jejich císaře, tedy vlastně našeho císaře, že ho chce oženit? A už se snad ví s kým? Ne, to se prozatím ještě neví. Ročník 49. Vynikající. Jestli ti nebude chutnat tohle, tak pak už žádné. Mně chutná každé. Tak. Děkuji. Teď si připijeme na tu tvou Sofii. Já ji sice nesnáším, ale když je tu důvod k napití, tak si klidně připiju na její zdraví a také na budoucí císařovnu rakouskou. Na zdraví. Na zdraví. Maxi. Nebyla to Sisi? Určitě jede na tom divokém koni. Dobré jitro. A přeskoč ty růže. Ne, ještě ji naváděj. Povídni ho. Jupi. Bravo. Já snad z toho rozčilování nikdy nevýjdu. Mám skvělou dceru. Mítrmajere. Už běžím, princezno. No, skákala Greta dobře? Je výborná. Měl jste ji vidět. Žádné překážky se nezalekne. Dnes na ní ovsem nešetřete. Jistě, dnes si to zaslouží. Kde je ptačí zob? Tamhle je připravený. Děkuji. Pojď, Greto, pojď. Tady je mléko pro Xavera. Jak se mu vede? Ten už je čiperný. Ale od nikoho si nechce nic vzít, jen od vás, princezno. Asi proto, že jsem ho našla. Ano. Dejte jim, prosím, čerstvou vodu. Jistě, princezno. Xavere, pojď. Pojď se nasnídat. Pary, Belo, fuj, do rohu. Xavere se musí nasnídat. Xavere, zažeň ho, prožeň ho. To je ono. Bravo, nenech si to od něj líbit. Zažeň ho. Správně, Xavere, jen se bráň, zažeň ho. Lehnout vy tři chlupatí zlobivci. Fuj! Pojď, Xavere, pojď. Pojď sem ke mně, neboj. Opovažte se. Fuj! To je dobro, tak Xavere, že? To je dobré mlíčko. Dobré jítro, princezno. Dobré jítro, paní Šteklová. Co dělá vaše dna? No jo, moje ruce mi říkají, že bude pršet. Přinesu vám zase francovku. Ano, ale jen k natírání. Podle mě ji víc vypije, než natře na ty svoje ruce. To ne, přece bych ji nepila. Jo. Dobré jitro, papily. Dobré. Vidíš? Ano, je moc pěkný. A jak se ohlíží po těch třech? Tiše! Už ať jste venku. Ty taky, Belo. Na tom koni se zdržela skvěle, včetně toho skoku, a proto tě vezmu sebou za odměnu na lov. Opravdu? Co pak je, baronko? Před chvílí přišel tenhle dopis výsosti. Z Vídně? Od císařského dvora?
Skvělé. Ať sem i hned přijde princezna Nene. Ano. To je báječná zpráva. Prý si mě volala, mama. Ano, dítě. Nene, víš, právě jsem dostala dopis od tety Sofie. Píše v něm o tobě. O mně? Ano, ale zapřísáhám ti nikomu o tom ani slovo. Především ne tatínkovi. Je to výslovné přání tety Sofie. Ta zpráva je určena jen nám dvěma. Chápeš, je jen pro nás dvě. A co nám píše teta Sofie, mama? Tady píše... Mami! Fuj, pustíš to, pustíš to! Mami! Ano. Tatínek mě vezme s sebou na lov. Kvůli tomu přece nemusíš tak křičet. Tak co píše teta Sofie? Že nás bude 17. srpna očekávat v Išlu, kde se... Můj bože, ani se to neodvažuji vyslovit. Tak co se děje? Staneš se rakouskou císařovnou. Já? Ano, to je velké štěstí. Franz Josef je mladý, krásný a velmi mocný a také bohatý. Celý svět ti bude závidět. Barry! Mami! Co pak zase chceš? Není tam náhodou Nene? Je. Chtěla jsem se jí zeptat, jestli nechce jít taky na lov. Ne, teď nemá čas, běžte sami. Tak dobře, pusu. Ano, pusu, užij si to. Ale mama, nebude to otci divné, když pojedeme do Išlu sami? Na to jsem ještě nepomyslela. Jak to udělat? Možná by bylo dobré, kdyby jsi si jela s námi, co říkáš? Tak to bude alespoň vypadat jako úplně obyčejný výlet. Ach, ne, ani nevíš, jak jsem šťastná. To já taky. Ale neumím si to vůbec vysvětlit. Franz Josef se mnou tehdy v Innsbrucku prohodil sotva pár slov. A v té době to měl v hlavě úplně jiné věci. Revoluci, útěk z Vídně a ještě boj o trůn. Ale to není důležité. Nejdůležitější je, že si to spojení přeje teta Sofie, protože co si přeje ona, toho vždycky dosáhne. Jeho veličenstvo. Ruku líbám, mama. Buď zdrav, milý Franci. Chtěla bych mít jeho výsosti o samotě. Doufám, že pro mě máš chvíli času. Pro vás vždy, mama. Později, teď můžete jít. Ano, veličenstvo. Tak, drahá mama, jsem vám k dispozici. Ale ne u psacího stolu. To, co ti chci říct, je spíše soukromé povahy. Pojď, posadíme se tamhle. Rád, mama. Ty víš, milý Franci, že doposud jsem vždycky dělala všechno pro tvoje dobro. Ano, jistě, mama. Sama jsem se vzdala trůnu, protože jsem chtěla dát Rakousku opět císaře. A teď chci, aby tomu císaři stála po boku důstojná manželka. Mám se oženit? Ano, Franci. Všude je hodně vdavek chtivých princezen. A okolní mocnosti učinili už v tomto směru jisté kroky. Odmítnutí by mohla vést k politickým nezhodám. Ale já nevím, koho bych se měl vzít. Proto jsem tu volbu provedla za tebe. Volbu, která žádnou zemi neurazí ani neupřednostní. Drahá mama, víte, že jsem vám byl za všechny rady i veškerou pomoc vděčný, ale nemyslíte, že v tomto bodě byste měla nechat volbu na mě? Jistě, drahý synu. Víš, že se na mě můžeš spolehnout. Dívka, která se má stát tvou ženou a rakouskou císařovnou, má všechny přednosti, které si jen můžeš přát. Je mladá, hezká, z přísně katolického domu. Jenom ji neznám. Znáš. Viděl jsi ji v Innsbrucku. Je to tvoje sestřenice Helena, dcera tety Ludoviky. A to je ostatně jediná stinná stránka. Vévody Maxe Bavorského. Ale s tím už se musíme bohužel smířit. To je zvláštní. Z celé rodiny je právě on jediný, na koho si vzpomínám. A to v dobrém.
Hezké, že? Nádherné. Zapamatuj si jedno, mé dítě. Budeš-li mít jednou v životě trápení či starosti, zajdi do lesa a vnímej ho především svým srdcem. V každém stromě, v každém keři, v každé květině a zvířeti poznáš všemohoucnost Boží, která ti dodá útěchu a sílu. Ani nevíš, jak jsem šťastná, že mám takového otce. Ani netušíš, jakou pýchou mě naplňuje pocit, že právě já mám tak skvělou dceru. Ale teď musíme držet pusu, jinak toho jelena vyplašíme. Už mě z toho buší srdce. Tiše, tiše. Ano. Co mi přinášíte, excelence? Rozsudek smrti 8 pražských rebelů. Co je to za lidi? Gymnazisté, vysokoškoláci a umělci. Jsou jejich zločiny tak těžké, že je tento přísný trest oprávněný? Ano, veličenstvo. Rebelie, pobuřování a urážka hlavy státu. Prostuduji si to. Výsosti rád bych poprosil o okamžitý podpis. Rozsudky mají být vykonány už zítra ráno. Ale nemůžete na mě přece žádat, abych jen tak rozhodl o smrti 8 mladých lidí. Výsosti, rozsudky byly vyneseny nejvyšším válečným soudem. I přesto si ty spisy prostuduji. Její císařská výsost, arcivévodkyně Sofie, je toho názoru? Myslím, že jsem se vyjádřil dost jasně. Veličenstvo? Děkuji vám, excelence. Teď ji ustaleme postýlku a položíme ji do ní. Přikrej ji. A teď už bude spát. A ještě. Sepe, dej sem tu panenku. Běž, přines jinou. Výborně. Vojáku, pocti zbraň. Jak to, že máš můj klobouk? Ten není na hraní, dej ho hezky zpátky do skříně. Pak když ho potřebuju, nemůžu ho najít. Co pak je tohle? Královský zámek. Ubohá královská rodina. Ale jedno léto by to možná vydržela. Tak. A teď Hanse pěkně zavineme. Dávejte dobrý pozor, takhle do kříže. Má bříško v teple, jinak by se nachladil. A teď ho zabalíme ještě do zavinovačky. Tak. Budeme snad mít zase další přírůstek. Ale Maxi. A takhle ty mašličky pěkně zavážeme. A teď si to, děvčata, zkuste sami. Pak se na to podívám, ano? Tak utíkej, šup. No tak co pak ti psala, Sofie? Poslala mi pozvání na oslavu narozenin France Josefa do Išlu. Chtěla bych sebou vzít Nene. A Sisi, jestli dovolíš. No ovšem. Pojedu taky? Ano, ty pojedeš taky. Myslíš, že tam bude taky Karl Ludvík? Přece nemůže chybět na oslavě narozenin svého bratra. No, no, ten Karl Ludvík ti pořád ještě nějak leží v hlavě. No tak mami, nech to. Ale měla by si s sebou vzít ten prstýnek, který ti daroval. Kam jsem ho dala? Určitě do šití. Oh. Ne, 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 do psacího stolku. Není nad pořádek. Maxi, pokud by to bylo zapotřebí, mohu ti přece zatelegrafovat. Prosím tě, jen to ne, protože ten hloupý poštmistr je ochoten mě vzbudit třeba uprostřed noci. Telegrafuj Pecmachrovi, bydlí v tom domě rovnou nad poštovním úřadem. Ten mi to sdělí ve vhodnější chvíli. To tu zprávu nepřebere hloupý pošťák, ale ještě větší hlupák. A kdy pojedeme, mami? Zítra ráno. Vážně? Výborně. Proto bude během pobytu jeho výsostí v Ištu přísná kontrola všech podezřelých osob. Přísná kontrola. Druhému atentátu na jeho výsost musí být za každých okolností zabráněn. Za každých okolností, císařská výsosti. Vím, jaká obrovská odpovědnost leží od tohoto okamžiku na mých... na mých bedrech. Ale císařská výsost se na mě může naprosto spolehnout právě střežení monarchů. Je moje specialita. Už jste to někdy dělal? Ještě nikdy, ale teoreticky znám každý pohyb takového strážce.
Pak tedy mohu klidně spát. Zcela určitě. Císařská výsosti, přeji vám sladké sny. Můžete jít. A kam? Promiňte. Císařská výsosti, policejní major Beckl hlásí odchod. Proboha, Sisi, co to prosím tě zase vyvádíš? Chci napojit koně. Ale od toho tady přece máme kočího. Podívej se, jak teď vypadáš. Je to jen voda, to na sluníčku rychle uschne. Nejraději bych tě poslala zpátky domů. A zrovna jede teta Sofie. Ludovíko. Sofie, jak ráda tě vidím. Já tebe rovněž. Ruku líbám, drahá teto. Buď zdráv, Karl Ludvigu. Ne, ne. To dítě je čím dál krásný. Buď zdráv, Karl Ludvigu. Jsem velmi spokojená, mé dítě. To je přece Sisi. Ty jsi vzala Sisi sebou? Ano, ano, potom ti vysvětlím, proč. Dobrý den, teto Sofie. Dobrý den, dítě. Ale ty máš mokré ruce. Ano, právě jsem napájila koně. Napájila koně? Aby to šlo rychleji. Servus, Karl Ludvigu. Sisi, co je to pro boha za pozdrav? To mě naučil on. V Innsbrucku jsme se jinak nezdravili, že ano? Ano, ovšem. Jsem rád, že jsi přijela. Já jsem taky ráda, že jsem tady. U vás v Rakousku je nádherně. Líbí se ti tu? Hrozně. Proč je tuto dítě, to opravdu nechápu. Víš, protože... Tvoje matka mi to vysvětlí. Pochopitelně si nepřejí, aby se zúčastnila oficialit. Naopak, její guvernantka ji bude střežit na každém kroku. Ano, jistě, vždyť je to ještě dítě. Vzpomněla jsi na mě někdy, Sisi? Samozřejmě, vidíš? Ty nosíš můj prstýnek? Ano. Ani nevíš, jak moc mě to těší. A ty ten můj nosíš? Ještě jsem ho nesundal z prstu. To je od tebe milé. Sisi, kdybys nepřijela do Išlu, tak bych se byl já rozjel do Possenhofenu. Hned po tom zasnoubení. Jakém zasnoubení? Zatím je to ještě velké tajemství. Ale proč nepřijel strýček Max? Tady by si nádherně zalovil kamzíky, jeleny, kozorohy. Opravdu? Tak to já mu napíšu, aby co nejdřív přijel. Zatelegrafuj mu, to je daleko rychlejší. Dobře, ale nikomu ani slovo. Chci maminko překvapit. Mama už nastupuje do kočáru, Sisi, musíme jít. Už jdeme! Ale uvidíme se brzy. Samozřejmě. Musíme střežit ulice, stezky, chodníky, cesty, mosty, řeky a tak dále, které vedou do Išlu. A to co nejpřísněji, rozumíte, pánové? Rozkaz! A jakmile uvidíte někoho podezřelého, šupnete ho do ledu. Rozkaz! Chtěl jsem říct, šupnete ho do chládku. Rozkaz! Raději mít pod zámkem 100 nevinných, než aby vám jediný rebel unikl. Rozkaz! Odchod! Nemehla. Baronko, kde mám svůj košík? Dala jsem ho do kufru na šaty. No, do kufru na šaty? Ano. Princezno, jak ty šaty budou vypadat? To je ono. Musí tady je někde krásný, být. Skutečně nádherný, že? Krásný účes. Nezapomeňte, že na ples musí mít ještě nádhernější účes, ano? My půjdeme na ples? Ale ty ne. A proč nepůjdu? Vždyť už umím tančit. Ano, ale jsi přece ještě dítě. Kde mám svůj benátský šál? Poslyš si. Líbí se ti ten účes? Ano, docela ujde. Vážně? Ale si bys měla mít nahoře trochu, víš? Ale Sisi, co to zase vyvádíš? 5 hodin máme být u tety Sofie na čaji. A co si mám obléct? Ty vůbec nic. Vůbec nic? Chtěla jsem ti jenom říct, že nejsi pozvána. Tak já půjdu na ryby. Můj bože, byl to tak krásný účes. Dejte to prosím vás do pořádku. Princezno. Tady je. Sisi, proč se musíš prohrabovat právě teď v tom kufru? Ale dala jsem tam svůj košíček. Pojď do svého pokoje, nebo se s tebe zblázní. Počkej, mami, ještě udice. Tvoje udice. Zůstaneš tam, jinak se nevypravíme. Pro jistotu tě raději zamknu. Mami, proč mě zamykáš? Vždyť nebudu moc jít na ryby. Teď zůstaneš pěkně uvnitř. Mně se ta hlava snad rozkočí. Proč jen jsem to dítě brala sebou? Thank you.
Promiňte, prosím, kde je tady poštovní úřad? Pořád rovně, pořád rovně. Pořád rovně, pořád rovně, děkuji. Stát! O čem jste s tou dívkou mluvil? A? Co jste té dívce před chvílí prozradil? Nic jsem jí neprozradil. Ale něco jste jí ukazoval. Ano, to jsem jí ukazoval. Takže ukazoval. Co jste jí ukazoval a proč jste jí to ukazoval? No, protože se mě na to ptala. A na co se vás ptala? Cože? Tak na co se vás ptala? Kde tady máme poštovní úřad? Poštovní úřad. A vy jste jí to samozřejmě okamžitě vyklopil. Běžte! Běžte! Řekl jsem, abyste zmizel! Tak, prosím. Jak co pak tady máme? Prosím vás, můžu se dívat, jak telegrafujete? Ale ano. Pan Johann Petzmacher Possenhofen. To je v Bavorsku, že? Ano, u Starnberského jezera. Aha. Pošta. Byla jsem zamčena. Utekla jsem oknem. Ano. Pošlete okamžitě. A Petzmacher tohle přečte? Ne, tohle dostane pěkně napsané. Papiliho se všemi zbraněmi. Císař přijede dnes ve 16:00. Sisi. Tohle je Sisi? Ano. To vy jste ten přístroj vynalezl? Ne, ten vynalezl jistý pan Morze a jistý pan Karl Siemens ho vyrobil. Aha. Tak vám děkuji. Nemáte za to. Naschledanou. A moment, musíte mi přece zaplatit. Ach tak, ale já nemám žádné peníze. A to mě necháte telegrafovat? Poslyšte, přinesu vám peníze později. Zatím si vezměte tenhle prstýnek, ano? A je to skutečně pravé zlato? To já nevím, ale nejspíš ano. Nerozkousat. Budu ho potřebovat. 24 slov, to dělá 60 krejcarů. 60 krejcarů? No, myslím, že má takovou cenu. Myslíte? Ano. Zatím si ho ponechám, než donesete peníze. Ano. Poroučím se. Já se taky poroučím. Já. Buď zdrav, Teď Petle. Žádné důvěrnosti. Jsem tady služebně. No, prosím. Co ta osoba, která odtud právě vycházela, telegrafovala? K sakru, kde to má začátek? No tak, nech toho, tohle stejně sám nepřečte. Jak to? Protože to jsou samé tečky a čárky. No jo. Tady, prosím, čti. Byla jsem zamčená. Aha. Je na útěku, to jsem si myslel. Kam, prosím tě, telegrafuje? No tady telegrafuje. No, tak to dej pryč, no, nevidíš, jak jsem rozčílený. No. Utekla jsem oknem. A co to děvče provedlo? Mlčte! Otázky tady kladu já, rozumíte? Prosím. Zase nějaký telegrafující otrava. No. To je Gmundner, ptá se, kdo o tu telegrafoval. Hned mu odpovím. Nebylo by rychlejší, kdybys vyslal kouřové signály? Ano. No proto. A teď přepsat. Já jsem tady služebně. Já taky. Vlastně ano, promiň. Prosím. Pošlete ihned Papiliho. Papili, kdo je to Papili? Tak já to mám vědět. Papili, to je určitě chorvatské jméno. Se zbraněmi. Ale to je opravdové spiknutí. Další atentát. No ovšem. Jde směrem k aleji, kudy musí císař každopádně projet. Dej mi moji helmu. Mám něco soukromého. Teď nemám čas, takové soukromé záležitosti. No, kdo mi teď zaplatí za ten její telegram? Ta dívka neměla peníze a tak mi tu nechala do zástavy tenhle prstýnek. A ty si ho snad přijal? Ano. Takže jsi přechovavač? Nechápu, cože jsi? Ty jsi přechovavač? Cože to jsi? Přechovavač, protože ten prstýnek je určitě kradený. Vrať mi ten prsten zpátky. Ten zůstane v držení policie. Pane bože, ty když jsi ve službě, tak jsi dvojnásobný vůl a ještě korunovaný. A k tomu urážka veřejného činitele. Postavte se! Pane poštmistře, jste zatčen! Prosím tě, za co? Odvedu si vás až později. Kde je ten telegram? A na co? Ten si vezmu s sebou! Jako korpus delikty! Blázen!
Co se to děje? Čeho se ty koně bojí? Leží tam nějaký vak. Tak ho odstraňte. Co to bylo? Kdo tady loví ryby? Já! O, Výsosti. Prosím, netrhat to. Už jdu. A... Okamžik, už jdu. Netrhejte to, Výsosti. Hned vás z toho háčku vysvobodím. Proboha, zadržte ji, veličenstvo! Ale... Dejte mi ten nůž! No tak pryč s tím nožem! Děláte? Myslím, vaše veličenstvo, že jsem na stopě nihilistce. Tuhle dívku usledují delší dobu. Tak, tady je ten vak. Pozor, v tom vaku může být ukrytý pekelný stroj. Tak ho běžte z té šlechy. Ale já nevím jak. A vaše Výsosti, on si vymýšlí, já přece nejsem žádná nihilistka. Tomu rád věřím, ale Rakušanka také nejsem. Ne, já jsem z Bavorska. Z Bavorska? Ano. Aha. Hrabě Gríne? Výsosti? Jeďte s kočárem napřed a řekněte mé matce, že jsem šel kousek pěšky. Rozkaz, veličenstvo. Můžete mě kousek doprovodit, tedy pokud máte čas. O, ano, mám čas, Výsosti. Můžeme jít malou oklikou a prohlédnout si pěkné okolí Išlu. Jen co si vezmu udici. Veličenstvo, prosím, co nejponíženě je o nejvyšší opatrnost. Ano. Dovolíte? Jistě, prosím. Chytila jste tím alespoň něco? Ano, vás, Výsosti. Jste první milé překvapení, které jsem v Išlu zažil. To mě těší, Výsosti. Jak dlouho se zdržíte? Rád bych vás ještě viděl. Tak asi 2 až 3 dny, Výsosti. To je ale škoda, protože v příštích 2 až 3 dnech nebudu mít ani minutku času. Počkat. Snad bych si chvilku vyšetřil. Měla byste chuť jít se mnou dnes večer na lov? Ráda, Výsosti. S Papilim chodívám taky občas na lov. S Papilim? Papili je můj otec. Takže je také lovec, ten Papili. Je to velký lovec. Nejlepší, kterého dosud znám. To mě těší. To je hezké. Mám pocit, že jsi v Rakousku ještě nikdy nebyla, Nene. O, ne. Byli jsme společně v Tyrolsku. Ano, ovšem, v Innsbrucku, před 3 roky. V Innsbrucku? Ach ano, jak jsme se tam tehdy všichni pořádně rozparádili. To byla krásná doba. Chceš ještě čaj? Prosím? Ne, já si dám radši kořeličku. Císařská Výsosti přeje likér. Císařská Výsosti, kočár jeho veličenstva vjel před malou chvílí do parku. Ano, tak půjdeme na balkon pozdravit France Josefa. Karlo Dvigu, pojď. Ano, mama, omluvte mě. Co se děje? Kam najednou všichni odcházejí? Kočár jeho veličenstva vjel právě před malou chvílí do parku. No bravo, tak mi nalejte ještě jednu štamprličku. Císařská Výsosti, vrchní adjutant jeho veličenstva poslušně hlásí příjezd. A kde je jeho veličenstvo? Jeho veličenstvo mi přikázalo jet napřed a vyřídit přání, že se kousek projde. A sám? Ano, tedy... Vlastně ne, tedy... Jeho veličenstvo mělo doprovod. Jaký doprovod? Doprovod jedné mně neznámé dámy. Jedné vám neznámé dámy? Ano, císařská Výsosti. Děkuji. Pojďte, moji milí. To je Dachstein, vidíte? Nádhera. Můj lovecký revír. Ano. Hohlschrott? Helngebirge? A tam naproti je Jaitzenberg. Máte to tu pěkné, veličenstvo. Ano. Takže jsme domluveni? Přesně v 5. U Jeleního mostu.
Ano, veličenstvo. Určitě tam trefíte? Určitě, veličenstvo. Doufám, že v lese nezabloudíte. Já a zabloudit? To je naprosto vyloučeno, i když tento les ještě neznám. Mám velkou prosbu, veličenstvo. Ano. Nemohl byste na chvíli zdržet toho dotěrného majora, aby mě už nepronásledoval? Tak dobrá. Takže? Naschledanou, veličenstvo. Zpět. Můžu dostat svůj vak? Můžu dostat několik informací, drahá slečno? Ano. Moment, slečno, musím vám položit několik důležitých Pane otázek. Pane majore? Veličenstvo? Můžu položit pár otázek já vám? Veličenstvo? Poslyšte, majore, jaké bylo v posledních dnech v Išlu počasí? Počasí bylo nádherné, veličenstvo. Promiňte, veličenstvo, musím za tou dámou. Ona mává. Ona mává, veličenstvo. Tak ji nechte mávat. Ano, veličenstvo. Hned jsem si ji všimnul, veličenstvo. Ano, já jsem si ji také hned všiml. Ale majore, ještě jsem se vás chtěl zeptat. Jaké bude počasí v nejbližších dnech? Hrozné, veličenstvo. V nejbližších dnech bude lít jako skonve, veličenstvo. Aha. Vy máte rosničku? Ne, ale revmatismus. Cítím změnu počasí už 2 dny dopředu. A je pryč. Zmizela, jako by se do země propadla. Majore, co jste vlastně chtěl té dámě? Chtěl jsem se té dámy zeptat na její adresu a jméno, veličenstvo. Tak proč jste to neřekl hned? Rychleji najděte. Rozkaz, veličenstvo. A podejte mi o tom i hned hlášení. Rozkaz, veličenstvo. Jak jste se vyspala, princezno? Jak jste přišla na to, že jsem spala, baronko? Protože u vás v pokoji bylo celou dobu ticho, tak jsem vás nechtěla rušit. Ne, já jsem nespala. Jen jsem krásně snila. Jsem hrozně zvědavá, co budou mama s nene vyprávět, až se vrátí z přijetí u císařské milosti. Kolik tam bylo lidí? A jaký je asi císař? Krásný. Chci říct, že císař je jistě krásný, alespoň podle fotografií. Ach, ano, ovšem, ovšem. Ale jsem moc zvědavá na to, jestli se od Innsbrucku hodně změnil. Úplně. Jo? Vždyť tehdy jsme byli všichni ještě děti. O, ano, to je pravda. Baronko, v 5 hodin bude u mě v pokoji opět ticho. Bylo by milé, kdybyste zase nerušila. Ruku líbám, drahá mama. Buď zdrav, Franci. Buď zdrav, drahý papa. Servus, Franci. Jsem rád, že tě zase po dlouhé době vidím. Já tě vidím rovněž velmi rád. Krásně se zotavuješ. Co? Co se krásně? Že se krásně zotavuješ. Taky se teď mám jako nikdy předtím. Víš, co jsem odjakživa říkával? Všechno jenom nevládnout. Franci. Teta Ludovika a tvá milá sestřenice Nene přijeli z Posenhofenu, aby s námi společně oslavili tvoje zítřejší narozeniny. O, drahá teto, jsem moc rád, že jste přijeli do Išlu. Potěšení je na naší straně, milí Franci. Buď vítána, Nene. Málem bych tě nepoznal. Už uběhlo několik let od té doby, co jsme byli společně v Innsbrucku. Ano. Je z tebe krásná dívka. Děkuji. Strýček Max přijel s vámi? Ne, bohužel ne. Prosil nás, abychom ti vyřídili co nejsrdečnější gratulaci. Je mi líto, že nepřijel. Chtěl ti pogratulovat osobně, ale musel vyřídit několik neodkladných záležitostí. Sedla, všech 9 na jednou. Maxi, dostal jsem před chvílí telegram. Z Išlu, od Sisi. Od Sisi? Jak vypadá telegram?
Řekni mi, co v něm stojí. Byla zamčená, utekla prý oknem, máš přijet a přivést zbraně. Tati, pojedeme za Sisi. Tati, pojedeme do Lišu. Ticho! Co bych dělal fišlu? Vidíte přece, že mám plné ruce práce. Hoši, postavte kuželky a ty řekni Tomasovi, že nemáme pivo. A ty zapíš, že jsem jich zhodil 9 na 1. A ty si zahraj s námi. Tatínku, já chci na výlet. Upaluj. Nikam nepojedu. Konečně si jednou můžu dělat v domě, co chci a měl bych odjet? To nepřichází v úvahu. Takže ty nevíš, co to bylo za děvče? Ne, mama, vím jen, že byla půvabná. Rakouský císař vystoupí kvůli úplně cizí dívce z kočáru a jde s ní jako zamilovaný student na procházku. A ještě k tomu v den, kdy na něj čeká jeho budoucí nevěsta. Velmi mě mrzí, mama, že jsem vás tou příhodou tak rozčílil. Nic mě nermoutí tolik jako vědomí, že jsem vás rozněval. Prosím, odpusťte mi. No dobrá, tak na tu nemilou příhodu jednou provždy zapomeneme a už o ní nebudeme mluvit. Tak, jak se ti líbí, nene? Je opravdu velmi hezká. Hezká? Ona je rozkošná. No mé dítě, tak jak se ti líbí? Je skutečně velmi milý. Milý? On je přímo okouzlující. Zdá se mi jen poněkud chladná. Můj bože, je možná trochu nesmělá, protože ví, co je pro ní v sázce. Ona ví, že se máme zasnoubit? Ovšem, ale to by ani v nejmenším nemělo ovlivnit tvoje svobodné rozhodnutí. Já už jsem s Nenem mluvila. Je chytrá, zbožná, vzdělaná, dobře vychovaná a svým zjevem přímo předurčena stát se jednou důstojnou manželkou monarchy. Ano, ano, to je pravda, ale... Ještě nic neříkej, Franci. Nejdřív ji musíš blíž poznat a pak se mnou budeš naprosto souhlasit. Pojď, musíš se jí trochu věnovat. Teď ne, mama, rád bych šel ještě na lov. Ty jdeš dnes ještě na lov? Je to jediná příležitost, mama, jsem tu přece jen 2 dny. Tak se svým hostům věnuj ještě aspoň hodinu. To asi nepůjde, už bude 5 hodin. Na pátou jsem se domluvil s myslivci a vy víte, že jsem rád přesný. Ale při večeři a potom na plese budu mít zcela jistě příležitost Helenu blíže poznat. Jak chceš. A odtud už půjdu sám. Nechcete sebou ani nabíječe, veličenstvo? Ne, nikoho. I pes zůstane tady. Lovu zdar, veličenstvo. Lovu zdar. Lovu zdar. Dobrý den, veličenstvo. Promiňte. Doufám, že jsem přesná. Jsem rád, že jste přišla. Mám radost, že se zase jednou můžu projít po lese. Ale cesty jsou tu strmé. To nevadí. Tak dobře. Jak to, že jeho veličenstvo je na lovu? No, ale tohle přece nebylo vůbec v plánu. Ne tak nahlas. Ale když to nebylo v plánu, jak potom mohu vypracovat bezpečnostní opatření? Je třeba počítat i s nepředvídanými okolnostmi. Ta žena, se kterou se jeho veličenstvo setkalo na cestě do Išlu, přece také nebyla v plánu. Právě o ní jsem chtěl mluvit. On ji zná? Určitě, jeho veličenstvo s ní šlo kus cesty pěšky. Ptám se, jestli ji zná on. Jako já? Ano, císařská výsosti, tedy já ji neznám, ale už vím, že je to zlodějka. Zlodějka? Ano. Teď zbývá vyřešit otázku, jestli je skutečně jen obyčejná zlodějka. Mnoho politických zločinců totiž páchá jen obyčejné zločiny, aby tak zmátli úřady. Pane majore, nepřeji si žádnou lekci z kriminalistiky. Jen bych ráda věděla, jestli byla ta osoba uvězněna. Bohužel ještě ne, císařská výsosti. A proč ještě ne? Protože mi unikla. Jak to, že vám unikla? To je legrační otázka. Promiňte, císařská výsosti, to mi jen tak mimochodem uniklo. Utekla mi, protože jeho veličenstvo mi nedovolilo pronásledovat ji. A to v důsledku hovoru, který se mnou ráčilo jeho veličenstvo milostivě navázat. A on mi říkal, že můžu klidně spát. Kdo, prosím? On. A už zase já.
Jsem ráda, že veličenstvo miluje les tak jako já. Bohužel se do něj dostanu jen velmi zřídka. Většinou musím sedět za psacím stolem nebo konat přehlídky. To je mi vás moc líto, veličenstvo. Ano. Budeš-li mít jednou v životě trápení či starosti, zajdi do lesa a vnímej ho svým srdcem. A v každém stromě, v každém keři, v každé květině a taky zvířeti poznáš všemohoucnost Boží, která ti dodá útěchu a sílu. To jste si někde přečetla? Ne, tuhle radu mi dal můj Papily. A tak, Papily. To musí být báječný muž, ten Papily. To bych řekla. Teď, veličenstvo, musíme držet pusu. Prosím? Teď bychom měli být hezky sticha, jinak toho jelena vyplašíme. To se pozná lovec par excellence. A teď tiše. Ano. Veličenstvo? Ano. Veličenstvo, toho jelena opravdu zastřelí? Na co bych měl jinak pušku? Co pak Papily nestřílí? To ano, ale já se raději na zvířata jen dívám. Já také, ale dnes si toho jelena zastřelím. Tamhle je. Kde? Tamhle. A je pryč. Promiňte, veličenstvo. Jak se to může takovému lovci stát? Já sama nevím, ale prosím, nezlobte se. Ne, ne, stejně ho dostanu. Ano, ale dneska už ne. Ne, dneska už ne. Teď už zase můžeme mluvit nahlas. Můžeme si dokonce i zaspívat. Holala, juhu! Cože, vy jste si vzala na lov citeru? Ano, tatínek ji měl sebou až v Egyptě u Cheopsovy pyramidy. Papily byl dokonce i v Egyptě? Mhm, najednou ho to popadne a musí cestovat. Myslím, že budu jednou taky taková. Škoda, že zůstanete v Išlu tak krátkou dobu. Rád bych si prodloužil dovolenou. Kvůli mně? Jste milý, veličenstvo. Vyprávíte mi něco o sobě. O sobě? Nevím, co bych vám řekla. Nejraději ze všeho jezdím na koni. Opravdu, já také. Moje oblíbené květiny jsou rudé růže. Moje také. Ano. A moje nejmilejší jídlo je jablečný štrůdl. To není možné. Moje také. Ano. Jak se jmenujete? Doma mi říkají Líza z Possenhofenu. Possenhofen? To je u Starnbergského jezera. Tam bydlí vévoda Max Bavorský. Ano, ano. To jistě znáte mé sestřenice, princeznu Helenu, Elizabetu, Matildu... Marie, Sofie, znám je všechny. I chlapce, chci říct prince. Gakla, Karla Theodora. Pokud vím, je vévodkyně Ludovika s princeznou Helenou a princeznou Sisi tady v Išlu, že ano? Ano, přijeli mi pogratulovat k narozeninám.
Ale princezna Sisi tady není. Ale ano, je tady také. Vážně? Vy ji neznáte? Ale ano, jen zběžně. A jak se vám líbí? Bezvýznamná, tuctová. Vy se mi líbíte, Lízo. Netušíte, jak budu jednou někomu závidět. A komu? Muži, který vás dostane za ženu. Jak přišlo veličenstvo na takovou myšlenku? Ta myšlenka je mi bohužel velmi blízká. Veličenstvo snad uvažuje o ženění? Bohužel musím. Veličenstvo je zasnoubeno? Ještě ne. Zamilováno? Také ne. Ale dnes se mám zasnoubit. Jak se může člověk zasnoubit s někým, koho nemiluje? To je v našich kruzích obvyklé. Jsou to státní zájmy pro zachování rodu. Takhle by měla vypadat. Takové oči by měla mít. Taková ústa. Takové vlasy. Být tak krásná jako vy. Vaše nevěsta není hezká? Ano, je velmi hezká. Ale vy jste hezčí, Lízo. A jste plná citu. Kdo pak je to? Jistě nějaká princezna, třeba ji znám. Určitě ji znáte. Ano? Princezna Helena Bavorská. Ne. Ale už o ní prosím nemluvme, Lízo. Jsem tak rád, že jsem vás potkal. Ne. Myslím, že bych vás mohl mít rád. Ne. Vás člověk musí mít rád. Lízo. Prosím, ne, veličenstvo. Co se děje? Vy jste najednou úplně jiná. Nic. Co se s vámi děje? Nic. Lízo, počkejte. Lízo! Ne. Víš, co říkala teta Sofie? Co? Řekla mi, Nene si vychovala, aby se stala císařovou. A Sisi, kde pak jsi byla? Byla jsem se projít v lese. Teď, mama, už přece můžeme Sisi říct, proč jsme tady. Ano, ovšem. Sisi, mám pro tebe velkou novinu. Dnes večer se zasnoubím s Francem Josefem a ani ti nedokážu říct, jak jsem šťastná. Vypadá báječně, je úplně jiný než na fotografiích. Vůbec si neumíš představit, jaký je to skvělý muž. Jsem ráda, Nene, že jsi tak šťastná. Sisi, co je s tebou? Jsi celá rozrušená, není ti snad dobře? Co pak se ti stalo? Pověz mi to, dítě. Nic, mami. Ty jsi určitě smutná z toho, že jsi nebyla také pozvána. Tak pro tebe mám báječnou novinu. Nečekaně přijel kníže Kefnhiller a ke stolu chybí jedna dáma. A tak tě teta Sofie pozvala dnes večer na supe. Ne, mami, já tam nechci jít. Zůstanu raději doma. Proboha, ale to přece nejde. Sisi, neumíš si představit, jak by se to tety Sofie dotklo, kdyby si jí pozvání nepřijala. Ano, to je mi jedno, nejdu tam. No tak Sisi, nezlob mě a nebuď náladová. Každá jiná princezna by byla z toho pozvání štěstím úplně bez sebe. Já zůstanu doma. Co se jí stalo? Nemám zdání, ale však ona půjde. To by tak scházelo, aby se teta Sofie rozzlobila. Právě. Ještě k tomu v ten večer, který možná rozhodne o osudu naší rodiny. Dobrý večer, excelence. Jeho jasnost, polní maršál kníže Radecký. Jsem potěšen, milý kníže Radecký, že ani namáhavá cesta vás neodradila od návštěvy v Išu. Je to pro mě opravdu velká čest a podsta smět být přítomen na oslavách narozenin jeho císařské výsosti. Její veličenstvo královna Pruská. Vítám tě, drahá teto.
Jsem velmi potěšen tvou návštěvou. Jsem velmi šťastná, milý Franci, že ti mohu osobně popřát vše nejlepší k tvým narozeninám. Její veličenstvo královna Saská. Vítám tě, drahá teto. Jsem velmi potěšen tvou návštěvou. Jsem velmi šťastná, milý Franci, že ti mohu osobně popřát vše nejlepší k tvým narozeninám. Její královská výsost, vévodkyně Ludovika Bavorská. Její královská výsost, princezna Helena Bavorská. Její královská výsost, princezna Elizabeta Bavorská. Vítám tě, drahá teto. Vítám tě, nene. Vítám tě, Elizabeto. Vy se přece znáte. Cože? Z Innsbrucku. Ach, ano. Moc rád tě zase vidím. Lízo z Possenhofenu. Buď zdravá. Dobrý večer. Pojď, moje milá. Dobrý den, dítě. Franci? Ano, mama. Odvedeš nene ke stolu? Ano, mama. Max bohužel nemohl přijet. Má v současné době velmi mnoho neodkladných povinností. Musím říct, že bych si málem nepoznal. V Innsbrucku to tehdy ještě bylo dítě. A teď je to ta nejkouzelnější dívka, jakou jsem kdy viděl. Omlouvám se, mene, nezlob se. A proč bych se měla zlobit? Není příliš galantní vychvalovat před svou dámou jinou dámu. Ale Sisi je moje sestra. Je nádherná. A den ode dne hezčí. Je rozkošná. Ano. Škoda, že tady není Max. Rád bych ho zase viděl. Já mu to řeknu. Co, prosím? Že mu to řeknu. Takže on má dnu, oje. Co pak se stalo? Max se přitrápí dna. A i mě ta hrozná choroba sužuje. Co jsi to říkala? Že mě ta hrozná choroba také sužuje. Jo, že zase bojuje, no bravo. Sisi, smím se zapsat do tvého tanečního pořádku? Ale jistě, proč ne? A kolik tanců mi věnuješ? Kolik budeš chtít. I kotilion? Ano. A tvoje nejoblíbenější květiny? Nejoblíbenější květiny. Cože? Tvoje oblíbené květiny kvůli kotilionové kytici. Ach tak. Rudé růže. Rudé růže. Přece jsem vám to děvče naprosto přesně popsal. Ale nikde jsme ji nenašli, pane majore. A proč ne? Všechny chodníky, cesty, silnice a mosty, které vedou do Išlu, jsou uzavřeny. Každý dům byl prohledán, tak kde může být? Možná se objeví dnes večer v průvodu s pochodněmi. Samozřejmě, pěkně osvětlená vám vběhne rovnou do náruče. Nebo zítra v kostele. Kdo to kdy viděl, aby atentátník chodil do kostela? Jo, ona se objeví, ale těsně předtím, než spáchá ten atentát. A mně to bude stát hlavu. On se hýňá. Odchod! Ty nemehlo jedno a ven! No, neslýchané. Do tance, prosím.
Omluv mě, Franci. Prosím. Prosím, vévodkyně. Děkuji, excelence. Takže Nene je budoucí rakouskou císařovnou. Jak jsi na to přišla? Když jsou přítomny dvě královny a císař odvádí jednu z princezen ke stolu, tak to přece musí něco znamenat. Každopádně mě ale připadá divné, že tajíš svoje plány i před vlastními sestrami. Poslyš, ta Nene je rozkošná. Ale nic pro tebe. A proč by ne? Císaři nemá člověk nikdy lézt do zelí. Ach tak. Císařská výsosti, kamilkový čaj. A nalil si tam koňak? Ano, císařská výsosti. Děkuji. Proč k tomu čaji tak čicháš? Já? No, jestli není moc silný. Ne, je akorát. Ráda bych ti něco pověděla. Franz Josef se ještě dnes zasnoubí s Nene. Nerozumím ti, mluvíš na hlas. Nemůžu přece křičet. Franz Josef se ještě dnes zasnoubí s Nene. A bravo! Takže ti dva se mají rádi. Ne, ještě ne, ale to všechno přijde. Bravo! Ale proč se tedy musí zasnoubit už dnes? My jsme se také zasnoubili, aniž bychom byli zamilovaní. Ano, ale tehdy to bylo rozhodnutí kongresu. Ano, a dnes je to moje rozhodnutí. A bravo. Neříkej pořád bravo. Nejsi přece v cirkuse. Co se stalo? Všechno je v naprostém pořádku. Bravo. Můj doutníček, prosím. Karlo, Ludvíku, už nebudu tančit. Proč ne? Je mi nějak nevolno. Tak můžeme jít do zahrady, čerstvý vzduch ti pomůže. Ne, prosím, chci být sama. Nechceš doprovod, Sisi? Ne, opravdu ne. Ale... Co je ti, Sisi? Proč jsi dnes odpoledne utekla? Je nutné, abych ještě něco vysvětlovala? Myslím, že osud chce něco jiného, než o čem rozhodly naše matky. To přece nemůže být jen náhoda, že jsme se my dva potkali daleko od dvorních předpisů. Myslím, že je všechno v pořádku. Co je v pořádku? Mama přece chtěla, abych se zasnoubil s dcerou tety Ludoviky. A tohle přání jí splním nesmírně rád. Sisi, miluji tě. Chceš se stát mou ženou? Ne, nikdy. Ale proč ne? Protože nechci stát Nene v cestě ke štěstí, nemohu jí přece ukrást muže. Ale Sisi, buď rozumná. Za prvé neukradneš Nene muže, protože její muž nejsem. A za druhé nestojíš jí v cestě ke štěstí. Nevím, jestli je to takové štěstí mít mě za manžela. Jistě jsem rakouský císař, pán mocné země, ale všude číhá nebezpečí. Rebelové v Miláně, vzpoury v Uhrách. A já beru své povinnosti vážně, Sisi. Nebudu mít na svou ženu příliš času. A přesto, Sisi, byl bych přešťastný, kdybych měl vedle sebe ženu jako si ty. Nevzpomínáš si, co jsem ti dnes povídal? Ještě než jsem věděl, kdo jsi. Takhle by měla vypadat. Takové by měla mít oči. Taková ústa. Prosím, už nemluv dál, jinak zapomenu na etiketu a uteču odtud. Ale Sisi... Tak se mi zdá, že se Franz Josef Nene nějak málo věnuje. Myslela jsem, že s ní přinejmenším zahájí ples. Franz tančí vždycky až kotilion a ten bude tančit s Nene. Ano. Ostatně,
Buď bez starosti. Všechno je tak, jak si přeju. Plně na tebe spoléhám. Sisi? Nechceš mi pomoci nést to těžké břímě? A kdyby nebyla Nene? Ale ona je a já ji mám ráda. Hrozně bych jí tím ublížila. Ona tě miluje. Sama mi to řekla. Franci? Ano, mama? Ráda bych si s tebou promluvila. Samozřejmě, mama. Omluv mě, Sisi. Vypadáš nádherně, Nene. Ano. Všichni na tobě mohou oči nechat, však oni vědí, co zatím vězí. Všimla jsem si toho. Teta Sofie říkala... Co ti říkala mama? Říkala, že Franz Josef s tebou bude tančit kotylion. Myslela jsem si to. A současně oznámí vaše zasnoubení. Ach, jaký já jsem šťastná. Drahý Franci, je na čase oznámit všem tvé zasnoubení, takže se tě chci zeptat, jestli ses rozhodl. Ano, mama, rozhodl jsem se. To mě opravdu těší. Takže mohu tvé zasnoubení oznámit. Ostatně každý už bez toho tuší, že se dnes s Nene zasnoubíš. Mama, nerozhodl jsem se pro Nene, ale pro Sisi. Pro Sisi? Víš vůbec, co říkáš? Ano, vím, mama. Ale Franci! Přece si nevezmeš to 16leté, nezvládnutelné stvoření s klackovitým chováním. Sisi bude císařovna, jakou svět ještě neviděl. V horším slova smyslu. V tom nejlepším, mama, je to něha sama. A její šarm vychází z upřímnosti, s jakou jsem se v životě nesetkal. Sisi je poklad. A já si ho nenechám nikým vzít. Jsem pevně rozhodnut. Buď si vezmu Sisi, nebo nikoho. A vás prosím, mama, abyste mým jménem požádala tetu Ludoviku o Sisinu ruku. Strýčka Maxe požádám osobně. Takže mě stavíš předhotovou věc? Bohužel musím postavit předhotovou věc i Sisi. Je mi upřímně líto, že poprvé nejsme téhož názoru. Messie, vyberte si prosím květiny pro dámy na kotilion. Prosím. No tak Sisi, co pak je ti? Od odpoledne se tváříš tak sklíčeně. Vůbec se mi, milé dítě, nelíbíš. Co se s tebou děje, Sisi? Nic, mami. Ty se máš usmívat a tančit. Jsi přece mladá. Na tanec nemám ani pomyšlení. Tak buď alespoň kvůli mě trochu veselá. Komu pak si slíbila kotilion? Karl Ludvíkovi. No tak si s ním zatancuj. Ano? Prosím. Jistě. Prosím pěkně. Mě prosím, rudé růže. Pardon, výsosti, ale já už nemám jedinou rudou růži. Jeho císařské veličenstvo si všechny rezervovalo pro sebe. Prosím. Pro koho měly být ty rudé růže? Pro Sisi. Není půvabná? Ano, ale ne pro tebe. A proč ne? Člověk nemá lézt císaři do zelí. Co tím chceš říct? Že mám asi lepší oči než ty. Promiňte to, ale dám Karl Ludviga, slíbila jsem mu, že si s ním zatančím kotilion. Na tom teď nezáleží, pojď sem. Ať si tě prohlédnu. Ano, teto. No, moc velká nejsi. Ne. Bohužel ne, ale my to máme v rodině. Maminka taky není velká. A ty taky ne. Především bych tě chtěla požádat, abys mi přestala tykat. Ale jsi přece moje teta. Franz Josef je můj syn. A také mi vyká. Prosím, jak si přeješ? Vlastně, jak si přejete? Připadá mi to hloupé. Chci říct, dost nezvyklé. Budeš si muset zvyknout na jiné věci.
Na rakouském dvoře panují velmi přísná pravidla. Podle španělského dvorního ceremoniálu, který musí být za každých okolností dodržován. To je mé přání a také přání císaře. Jakými jazyky mluvíš kromě němčiny? Anglicky a francouzsky. Takže, maďarsky, česky a chorvatsky se musíš naučit. A proč? Protože mi Franz Josef oznámil, že tě miluje. A protože tě chce pojmout za manželku. Já jsem mu přece řekla... Nepřerušuj mě, prosím, když mluvím a odpověz mi na moji otázku. Ráda bych věděla, jestli ho také miluješ. Prosím, neptejte se mě. Chci slyšet odpověď na svoji otázku. Ano, miluji. Velice ho miluji. Ale řekla jsem mu zcela jasně, že... Slyšela jsem o tobě, že jezdíš velmi ráda na koni. Nic proti tomu nemám. Udržuje to postavu. Ale všeho s mírou teď musíš myslet především na svoje zdraví. Nemáš nějak žluté zuby? Musíš si je čistit. Já si čistím zuby a náhodou je mám krásně bílé. S tím klackovitým chováním budeš muset také přestat. Budeš muset změnit celý svůj život, když se chceš stát rakouskou císařovnou. Ale vždyť já se nechci stát císařovnou. Musíš být šťastná, že se jí staneš. Dosud jsem byla šťastná v otcovském domě. Možná šťastnější než vy všichni tady. A nemám vůbec v úmyslu svůj život nějak měnit. Chci žít svobodně, bez předpisů. Co to tady vedeš za neslýchané řeči? Říkám jen to, co mě naučil můj otec, kterému je svoboda a pravda nade všechno. Myslím, že zatím si už nemáme co říct. To je samozřejmé. Sisi, kam to běžíš? Chci jít domů. Cože, teď, když začíná kotilion, na který tak dlouho čekám? Promiň, Karl Ludvigu, ale nebudu tančit. To nepadá v úvahu, že bych tě nechal odejít. Já na svém tanci trvám. I když tě poprosím. Veličenstvo, vaše růže, prosím. Pardon. Děkuji. Sofie, teď se splní naše velké přání. Myslím, že se mýlíš, milá sestro. Jak to? Vidíš přece, že jde s růžemi k nene. Milá Sisi, dovol mi prosím, abych ti předal tvé oblíbené květiny. Co to má znamenat? Že se s nene nezasnoubí. Milá nene, požádal jsem tě o kotilion, ale prosím, abys mi dovolila zatančit si tento tanec se Sisi. Se svou nevěstou. On si chce vzít Sisi? Ano. Provolejme slávu naší budoucí císařovně rakouské. Sláva! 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 Dovolte mi, vaše císařská výsosti, abych jménem všech přítomných urozených hostí a jako nejstarší tady v sále vyjádřil tu nejúpřímnější gratulaci k zasnoubení vašeho veličenstva s její královskou výsostí, princeznou Elizabetou Bavorskou. Děkuji vám, milý polní maršál. Veličenstvo, obyvatelstvo Išlu připravilo na počest narozenin císařské výsosti ohňostroj. To je velmi milé. Sisi? Bohé dítě, je mi tě tak hrozně líto. Ach, mami,
Proč jsme sem jen museli jezdit? Taková potupa. Ano. Ne, ne, prosím tě, teď musíš být silná a zachovat klid. Ano? A věř mi, že Sisi za nic nemůže. To já vím, mami. Nesmíš se kvůli tomu na Sisi zlobit. Ne, ne, teď se musíš rychle vzchopit, aby na tobě nebylo znát, jak hluboce tě to ranilo. Moc tě prosím. Já nemůžu, mami. To nedokážu. Proč jsi mi to udělal? Proč jsi mě postavil před tuto věc? Protože jsem věděl, že bys jinak nesouhlasila. No tak, Ludoviko, připij si se sestrami. Právě si přivedla do rodiny monarchu. Ale proč pláčeš, Ty drahá? Nemáš důvod k pláči. Jediný, kdo je tu k politování, jsem zase já. Mám za úkol udělat z venkovského děvčete císařovnu, ale já už si ji vezmu do práce. To nebude nutné. Sisi bude skvělá císařovna. Jen díky mně. Za rok ji vůbec nepoznáte. Já myslím, že za rok, Sofie, ji nepoznáš ty. No bravo. Ale teď si to řekla ty. Ale vždyť, ale to je. Ale to je. Nevěsta jeho veličenstva. Starosto, kde je tu nějaká díra? A čemu vám bude? Abych se do ní mohl zahrabat. Tak, kdo je na řadě? Weiß von keinem Hecht, ist von meinem Kater. Lass schmecken euch den guten Wein vom fünften Schwiegervater. Lass schmecken euch den guten Wein vom fünften Schwiegervater. Holleri, hallo, holleri, hallo, holleri, hallo. Holleri, hallo, holleri, hallo, holleri, holleri, hallo. Die Leber ist von keinem Hecht, sie ist von einem Stier. Doch heut hab ich genug vom Wein, jetzt möcht ich ein Maß Bier. Doch heut hab ich genug vom Wein, jetzt möcht ich ein Maß Bier. Holleri, hallo, holleri, hallo, holleri, holleri, hallo. No tak, Sisi, co je s tebou? Proč se tváříš tak smutně? Vůbec nevypadáš jako šťastná nevěsta. Už máš zprávu od nene? No ovšem. Je pořád u tety Elizabety v Postupimi a má se výborně. Prý poznala nějakého prince Turn Taxise, který se jí velmi líbí a velice se jí dvoří. Ale nechce se vrátit, protože mi pořád ještě neodpustila, že jsem jí zničila život. Ale Sisi... Dobře mě poslouchej. Ty jsi přece nezničila život. Víš, vždycky se stane to, co se má stát. Teta Sofie si hrála na prozřetelnost a to se nevyplácí. Ty ses Franci Josefovi líbila víc než nene a určitě s ním budeš šťastná, protože tě miluje. A ty máš ráda jeho. Mm-hmm. Tak vidíš. A to je to nejdůležitější. Ale já nemůžu být šťastná, pokud vím, že se na mě nene zlobí a nevrací se kvůli mě domů. Mm. Co teď uprostřed noci? Co pak se děje? Přijel královský kurýr. Teď? Co nemám zdání, jít? Nenechte se rušit, hned sem zpátky. Napijte se na moje zdraví a pořádně. Hrabě Arko, to je ale překvapení. Omlouvám se, že ruším v tak pozdní hodinu, ale dřív to bohužel opravdu nešlo. Vítám vás. Vidím, že jste jel i v bouřce. Stalo se snad něco? Přicházím z pověření jeho veličenstva Maximiliána Bavorského, abych předal vám, vévodo, i celé vaší rodině co nejsrdečnější gratulaci jeho veličenstva. To je opravdu velmi pěkné od jeho veličenstva, že nám své blahopřání posílá po zvláštním kurýrovi. Dobrý večer. Výsosti. Mám za úkol vyřídit ještě jedno zvláštní poselství. A tak? Bohužel trochu nepříjemné. Jeho veličenstvo mě pověřilo připomenout jeho výsosti, že vaše výsost už není soukromá osoba, aniž to se ocitla, abych tak řekl, mnohem víc na světle veřejnosti. To znamená jinými slovy? Že by jeho veličenstvo uvítalo, aby vaše výsost zkusila od nynějška
jak bych to jenom řekl, vést pokud možno umírněnější život. Věříte jeho veličenstvu, že si přeji, aby můj muž zůstal přesně takový, jaký je? Ale vaše výsosti... Dosud jsme byli šťastní a spokojení a nikdo se o nás nestaral, ani král ne. Tak ať nás nechá na pokoji i teď. Ale prosím, vaše výsosti... Viko, ty jsi ta nejbáječnější holka. Podržte to, hrabě. Prosím. Vždycky jsem věděl, že mám báječnou ženu, ale já mám tu nejlepší. Děkuji. Prosím. Hrabě Arko, řekněte jeho veličenstvu o této rodinné idyle, že ho zdravíme, ale všechno zůstane při starém. A kdyby se mu to nelíbilo, tak ať mi to řekne. A stanu se Rakušanem. Franc by mi to určitě zařídil. To určitě. Pojď, Xavere. Běž do lesa. Běž. A dávej na sebe pozor. A až budeš velký, vyhýbej se tatínkovi. Kdože se mi má vyhýbat? Xaver. No ale, Cici, co to děláš? Chci dát svým zvířátkům svobodu, když se jí sama musím vzdát. Co má tohle znamenat? Každá princezna by byla štěstím bez sebe, kdyby byla na tvém místě a ty se tváříš, jako by ti uletěli včely. Poslyš, právě mi přišel dopis. Svatba byla stanovena na 24. dubna a 20. odpluješ lodí po Dunaji do Rakouska. Neme! To je mi ale radostné překvapení. Vítám tě, miláčku. Přijela jsem v doprovodu prince Turntaxise. Rád by ti složil poklonu, mama. Ráda vás poznávám, princi. Buďte u nás vítán. Potěšení je na mé straně, vévodkyně. Ani se na mě nepodíváš? Co je? Co se děje? Tváříš se, jako by tě to vůbec nezajímalo. Copak ty nemáš France ráda? Ale ano. Mám ho dokonce velmi ráda. Ale mám hrozný strach z tety Sofie a z dvorního ceremoniálu. Tak to chápu. To mě bylo taky... vždycky protivné. Ale víš co? Když tě budou ve Vídni trápit všemi těmi hloupostmi, tak přijedeš ke mně a půjdeme spolu do lesa. Ne. Teď by s tebou měl jít Franc. Sisi bude koukat. A kde vlastně je? Tam dole, u zvířat. Sisi! Nene je tady! Pojď! Nene je tady. Chtěla jsem ti jen říct, Cici, že mezi námi je všechno jako dřív. Ať jsi taky tak šťastná, jako jsem já. Jsem tak ráda, nene, že mi to říkáš. Tak hrozně moc ráda. Jinak bych nemohla být šťastná. Thank you.
Pěkná země je ta tvoje nová vlast, Sisi. Ano, připadá mi to jako ve snu. Loď! Ano. Už jsou tady. Nechtěla bys mi říct, co tady hledáš? Dobré jitro, teto. Jdu za tebou už několika pokoj. Běháš tu od okna k oknu. Chybí ti něco? Nemůžeš spát? Ale ne. Hledám ta zvířata. Jaká zvířata? Franz Josef mi vyprávěl, že má tady v Šembrunu spoustu zvířat. A proto tu pobíháš jen v noční košili a v županu? Neučesaná? A bosa? Ale vždyť mě nikdo neviděl. Franz Josef tě mohl vidět. Ten ještě spí. Mýlíš se. Císař sedí v tuhle dobu už ve své pracovně. Ach tak. Promiňte, to jsem nevěděla. Počkej. Ještě bys tu mohla někde zabloudit. Kněžnu Auspergovou. K službám výsosti. Proč sem voláte kněžnu? Zavede tě do tvého pokoje. Ale to není třeba. O tom, co je třeba, rozhoduji já. A až budeš ve svém pokoji, začni se připravovat ke zpovědi. To mi nemusíte připomínat. Už jsem dávno připravená. A také už mluvím jazyky, které jsou podle vás tak důležité. Chorvatsky, maďarsky a také česky. A zuby mám ještě bělejší než dřív. Jen tvůj tón, kterým se mnou mluvíš, zůstal, jak vidím, naprosto beze změny. Co se stalo? No prosím, bylo nutné, aby tě tvůj ženich viděl v tomhle úboru. Dobré jitro, Franci. Dobré jitro, Sisi. Stalo se snad něco? Ne, nic. Chtěla jsem se jen podívat na ta zvířata, o kterých jsi mi vyprávěl. Ale má drahá, ty odtud přece neuvidíš. Ukážu tě je později. Dobré ráno, mama. To snad není důvod k tomu, abyste se tak rozčílila. Děkuji ti za poučení. Je mi velmi líto, že v den tvé svatby mám s tvou nevěstou tohle nedorozumění, ale... Nechala jsem zavolat kněžnu. Dobré jitro, kněžno. Ne, prosím, ne. To je vrchol. Děkuji. Už vás nepotřebuji, kněžno. Proč si urazila mou dvorní dámu a otáhla ruku? Protože mi připadne trapné, když mi chce starší dáma políbit ruku. Pak ti musím vysvětlit. Pardon, mama. Mohu to udělat já? Sisi, tohle políbení ruky nemá s věkem nic společného. Až se dnes večer uskuteční náš sňatek, budeš první ženou v mé říši. To jinými slovy znamená, že zaujmeš postavení mé drahé matky. Ta je měla dosud. Od té chvíle budeš první dámou naší země.
A všechny ostatní dámy ti uznání tohoto nejvyššího postavení budou projevovat políbením ruky. Jen jedna žena v Rakousku tě smí místo ruky políbit na čelo. Moje matka. Že mama? Tak jste to chtěla říct? Ano, Franci. Pojďme, dítě. Zavedu tě do pokoje. Ano. Ach, Franci, všechno by bylo tak krásné, kdybys nebyl císařem. Zdravíme naši milovanou nevěstu, její královskou výsost, princeznu Elizabetu Bavorskou, dnes opět na rakouské půdě a co nejsrdečněji ji vítáme v jejím novém domově. Ať je jí Rakousko druhým domovem a novou vlastí. A přeji ti, milá Elizabeto, abys prožívala ve své nové vlasti jen šťastné chvíle. Já proto udělám, co budu moci. Všechno ostatní je v rukou božích. A nyní si připíjíme ať žijí! Ať žijí! Ať žijí!
české znění vyrobila Maja 1995.